se jmenuji Martin Hrdina, vítám vás na dnešní procházce. Jsem rád, že jste přišli. Začínáme u dvou kaváren, které jsem navrhoval, je mezi nimi 6 let. Tungsram, který vznikl v roce 2008 a Pilát v roce 2014. Ty kavárny nedělí jenom čas, ale taky možná jsou hodně od sebe rozdílné, takový rozdílný výsledek. Ale podobné principy. A my vlastně začínáme tady, aby jsme si na nejstarší realizaci v Brně ukázali přibližně, jak obvykle pracuju při návrzích tady těch interiérů a grafiky. Tady ta kavárna, máme majitele, tady Česmíra, vznikla na základě objednávky filmové kavárny, nebo drobné filmové kavárny, ale ne filmové v tom smyslu, že vystavíme filmové plakáty, tak jak to obvykle bývá. Ale majitel měl sbírku starých žárovek do promítaček značky Tungsram a 16mm filmy a to byl takový základ inspirativní pro ten interiér. Ten název každé kavárny na začátku je hrozně důležitý pro mě, věnujeme se mu dlouho, většinou, nebo řekl bych, že ve většině případů ten majitel nemá úplně jasno, jak se ten podnik bude jmenovat, ale já si myslím, že je to úplně zásadní pro celý návrh a celé fungování potom toho podniku dál. Jednak to pomáhá mně jako designérovi s tím návrhem, pro ten návrh samotný, protože je to inspirativní, je to buď nějaké slovo nebo příběh. A zároveň potom to funguje skvěle jako reklama, nebo dá se na to navazovat celá další propagace toho podniku například. Když jsme otvírali Tungsram v roce 2008, tak byla trošku jiná doba v tom, že tady nebylo tak velké množství podniků, jak máme teď. Bylo tady jenom pár kaváren v centru, které byly navržené architektem podle nějakého konceptu. A za tu dobu, vlastně za těch 10 let, samozřejmě toto se úplně otočilo. A já možná na tom Pilátově vidět taková chuť udělat něco mnohem výraznějšího, než ten Tungsram. Tungsram byl v té době výrazný tím, že je vlastně velice minimální nebo minimalistický. Snažili jsme se navazovat na takové kavárny z 30. let nebo z první republiky. Použili jsme funkcionalistický nábytek, anebo jsme ho nechali navrhnout podle nějakých vzorů, které k té době nějak odkazují. Vy pak v té kavárně uvidíte, že jak jsem mluvil o těch filmových pásech a žárovkách, tak oni se do toho interiéru nějak propsali. Jsou vyrobena světla na míru, které si vyrobil majitel sám podle mého návrhu. A zároveň ty filmové pásy jsou tam fyzicky přítomné mezi skly na baru, který je podsvícený. A zároveň taková ty pruhy, které tady tento motiv tvoří, když je naskládáme vedle sebe, tak je potom zopakován na stěně v ruční výmalbě svislé linky. To je další takový princip, který často používám. Jednak pracujeme vždycky s řemeslníky, drobnými, pokud možno, že to většinou není velká stavební firma, ale snažíme se na každé jednotlivé řemeslo najít nějakého konkrétního řemeslníka, který tu perfektně ovládá tu konkrétní činnost. V tomto případě jsou to truhláři, samozřejmě skláři, ale taky malíři, protože ta technika toho malování proužku není přes nějakou šablonu nebo nějakým stříkáním, ale je to dělané starou technikou, štětcem podle dřevěné laťky, kterou si sám vyrobil a je to prostě celé ručně malované. Jich tam 300 těch pruhů jsou ve třech různých tloušťkách a ve třech různých barvách. Potom naproti tomu v Pilátovi uvidíte výmalbu, která je téměř opak tady toho, je taková hodně příběhová. Už to slovo Pilát nebo ten název Pilát samozřejmě sebou nese obrovské množství příběhů biblických, ale zároveň antiku jako dobu, kterou jsme použili jako inspiraci. Ta kavárna se nachází v kapucínském klášteře, nebo v části budovy kapucínského kláštera, má bohatou historii, takže se tam někde míchá taková ta katolická a zároveň ta pohanská, řekněme, antická mytologie. A je to inspirováno územím Středozemního moře a krajin, které ho obklopují, měst, které tam byly. A v interiéru jsou použity pouze materiály, které by se použily v té době. Takže je tam kámen, měď, skleněná mozaika a výmalba ruční. V té výmalbě najdete kusy vyloženě citace z pompejských fresek. Zároveň jsou tam takový pixlovaní ptáčci, kteří to dekorují. A
My jsme pracovali s tím pixelem a se skloněnou mozaikou jakoby dvěmi s podobnými entitami. Prostě pixel jako novodobá mozaika. Proto jsou tam ti rozpixlovaní ptáci. A poslední vrstvou té výmalby jsou vrstevnice této části Brna, vlastně z mapy. V té kavárně taky v Pilátovi nejenže jsme se inspirovali jako tak vizuálně dobou antiky, ale i ve způsobu, jak konzumovat v té kavárně nápoje, takže si tam můžete i lehnout nebo sednout na pohovky, tak jako dřív, a zároveň se to míchá s běžným sezením. Já tím, že jsou ty podniky dost malé, tak možná to nechám tak, abyste si tam zašli sami a půjdu s váma, a když bude mít někdo nějaký dotaz, tak se zeptejte, jo? Ještě ta výmalba, ti ptáci, když se na ně podíváte zblízka, ona, jako ten původní nápad byl velice jednoduchý, rozpixlujeme ptáčky, oni je vymalují ručně, je tam pár barev, to nemůže být problém, ale samozřejmě úplně nedojde člověku, že ty barvy se tam prakticky nikdy neopakují, takže každý ten pták je složený prostě ze 40-50 různých barev, takže ta výmalba byla extrémně náročná, ale ti borci, co to dělali, tak jsou prostě neskutečně dobří, takže to nebyl úplný problém. A jako spolupracujeme díl, tak mám někdy pocit, že člověk vlastně jim vymýšlí těžší a těžší zadání, aby jako ještě otestoval, co všechno dokážou. Ale tady toto se povedlo, myslím, úžasným způsobem. Potom ještě, my se teďka budeme přesunovat, toto bude asi nejdelší přesun, půjdeme do Bystra Go na Běhounské, takže musíme jít přes Svoboďák a pak odtamtud půjdeme do Morgalu, když budeme chtít do Atlasu, a skončíme v Bystru France. Jo, ještě si všimněte, že tady nehraje žádná hudba, to je takový jeden z třeba pro mě docela důležitých momentů, pokud možno, aby v těch kavárnách nebyl reprodukovaný zvuk většinou, protože to si myslím, že je to velice rušivé. Tady jsme to nahradili tím, že jsou tady ptáci různě umístění, takže v nějakém klidu tady maximálně slyšíte nějaké ještě betání ptáctva a samozřejmě dětí a tak, ale aby si lidi mohli povídat. Tady Bistro Go je vietnamská restaurace, kterou vlastní dvě vietnamské rodiny žijící v Brně, už ve druhé generaci. Oslovili mě asi v roce 2010 poprvé vlastně děti z té rodiny, že rádi chodí do France a dalších podniků a že by si přáli, aby jejich rodinná restaurace byla taky navržena architektem od grafiky, loga až po interiér. To byla taková složitá diskuze potom s rodiči, byl to taky ten klasický přemlouvací mechanismus, který trval ve výsledku asi 3 roky. Potom ten podnik jsme otvírali v roce 2013. Tady toto byl velice zajímavý proces, protože jsme nemuseli úplně nutně vymýšlet ten úplně základní koncept toho podniku, tak jak například v Tungsramu nebo v Pilátovi. Já jsem byl od začátku rozhodnutý, že bude důležité tím, že chtěli vařit autentickou vietnamskou kuchyni, vyjít co nejvíce se inspirovat tedy vietnamskou kulturou samotnou. Za tady tím účelem jsme spolu se setkávali na začátku hodně a vlastně vzájemně poznávali. Vlastně člověk zjistí, že i přesto, že je tady tak velká komunita vietnamská v České republice, takže se velmi málo kdy míchá, akor tady v těchto profesích, že vlastně určitým způsobem, jak určité komunity bývají, je uzavřená nebo funguje hodně uzavřeně. A takže jsme jako trávili hodně času tím, že jsem se snažil pochopit například způsob psaní vietnamský, který používá latinku, ale s velmi výraznou diakritikou. Z toho jsme chtěli vyjít a zároveň, jakoby, co je pro tu kulturu třeba nejdůležitější, jakým způsobem bychom mohli ten interiér dekorovat bez toho, aby jsme používali takové ty klasické prostě z Asie, co má člověk spojené vizuální prvky. A když jsme se tak seznamovali, tak jsem zjistil, že když jsme začali se bavit o jazyku a vykládat si jména, že množství křestních jmén i příjmení těch dvou rodin vychází z různých dřevin a rostlin. A myslím, že to jméno Lé je, teď nechci lhát, už jsem to zapomněl, je to topol, je to prostě nějaký strom. A pak jsem mi zjistil, že i křestní jméno vychází z květin. Takže velice brzo jsme si říkali, že to by bylo fajn zkusit toto nějak uchopit a vlastně i ty dvě rodiny nějak zcelit a zároveň jakoby použít pro interiér nějaký výsledek tady té diskuze. A to slovo go znamená dřevo ve vietnamštině. Takže je tam všechno, co jsme chtěli, je tam tak diakritika, je to jednoduché na vyslovení a zároveň nám to umožnilo hned na začátku samozřejmě dělat takový to let's go, Brno, prostě hrát si s tím v angličtině.
protože jejich představa, to bylo to zvláštní, byla, že tu vietnamskou kulturu vlastně nebudou příliš propagovat i přesto, že tam budou vařit autentickou vietnamskou kuchyni. Byla to prostě zajímavá diskuze. Já jsem byl vlastně ten, kdo je ve výsledku nutil, aby to bylo velmi vietnamské v co největší míře. Takže potom v interiéru uvidíme, že z toho dřeva jsme vyšli tak trochu doslovně. Máme, ta restaurace původně měla mít tři patra, to spodní patro se teď používá jako sklad, takže na těch zadních stěnách uvidíte řezy různými stromy, které právě jsou citacemi jejich jmen nebo nějakými odkazy na jejich jména. A tady ten motiv toho kruhu, tak jak ho máme v tom písmě G i O a potom na těch stromech, tak se nám propsal do celého interiéru. Tak si všimněte, že na stolech například máme vypálené letokruhy stromů, v grafice se pracuje s tím kruhem a vyrobili jsme si takovou jakoby vlastní ikonografii pro ten podnik. To uvidíte tady na vlajkách, které visí potom u stropu. Vlajka je jako takový klasický předmět nebo věc, kterou používají při různých oslavách. Samozřejmě ulice bývají vešeny velkým množstvím vlajek a tak dál. Používáme bambusové dřevo na osvětlení. A zbytek, tak jak v předchozích a vlastně ve všech podnicích, všechny stoly jsou z masivního dřeva, tady v tom případě je to dub. Židle jsou zakoupeny, tak jak často, a zbytek nábytku je na míru. My vlastně, to jsem mohl říct už tam, ale je to vlastně jedno, kde to řeknu, že při každém interiéru první věc, kterou se snažíme poznat, je taky ten dům, v kterém se ten podnik nachází. Takže jestli je něco, co se dá z původního interiéru, například ještě z prvorepublikového, zachránit, jestli se můžeme k něčemu odkázat, anebo bylo všechno úplně zničeno a většinou taky v našem případě tady v našich podmínkách nahrazeno sádrokartonovými obklady od podlahy až po strop, pěnová izolace, plastové židle a falešná dřeva je většinou to, co najdeme, když někam přicházíme dělat rekonstrukci. Takže ten první proces vždycky je absolutně všechno odstranit, vlastně dostat se pokud možno na dření toho místa samotného a buď například v případě kavárny Alfa, která teď už bohužel není, ale jakoby odkázat se k době vzniku toho domu, teda v tom případě to byl funkcionalismus, anebo pokud nic takového není, tak vlastně vytvořit nějaký interiér, který sice je velmi výrazný pro návštěvníky, tak aby byl jiný než zbytek podniků v Brně, ale zároveň, aby byl lehce přelejblovaný, kdyby náhodou se změnil majitel. Já se na ty interiéry dívám tak, že v momentě, kdy sundáte tu grafiku nebo zamalujete ty stěny, tak ten nábytek sám by tam teoreticky mohl zůstat. Prostě snažím se, to je vlastně je to jako můj způsob ekologického chování v tomhle smyslu, že mi velmi vadí takové to neustále nahrazování a vyhazování věcí, které jsou kvalitní a překrývání kvalitních věcí méně kvalitníma, což se stane například v kavárně Onyx, jestli jste tam teď někdy byli, v té bývalé kavárně Onyx, tak je tam potom pivnice a je tam onyxová stěna za několik milionů korun, která je přelepená potištěnými fóliemi. Že? Takže tento úplně obrácený princip, že prostě se snažíme vždycky kvalitní materiál odhalit nebo ho tam dodat, tak, aby mohl zůstat. Takže aby se nový majitel nemusel například všechno potom kupovat, kdyby se to stalo. A teďka v tom interiéru, nevím co jinak konkrétního, všimejte si možná té práce s kruhem, je tam práce s různými interpretacemi dřeva a určité odlišení přízemí od prvního patra, kde vlastně tam je sezení čistě a dole je otevřená kuchyň, takže je tam jako malý posun v tom, jak to vypadá. Něco je vyprouškované jenom v barvách a v tisku a někde jsou ty tyčky nebo ty pruhy vlastně vyrobeny fyzicky, což je nahoře, tak se tam můžeme podívat. A ještě jenom k tomu brandingu, že všimněte si, že tady vlastně nikde není uvedený menu, nikde tady nejsou slevy, není tady Ačko a přesto tam je pořád plno, nebo většinou je tam plno, není tady žádný obří nápis, jenom ta malá výstrč. A je to vlastně super, že ani jako nenabízí meníčka, můžou si to dovolit, protože mají prostě příjemný, unikátní prostředí a unikátní nabídku. Takže dá se prostě podnikat i jinak, než že si to celý popíšete tím fixem nebo nějakou křídou a podobně. Tady na to možná v navázání, toto bývá častý boj samozřejmě, že kdybychom se bavili o vizuálním smogu nebo značení těch provozoven, většina majitelů chce ten podnik absolutně co nejvíc označit, protože si myslí, že čím víc tam bude nápisů, tím víc to bude vidět, ale samozřejmě ten smysl je úplně obrácený. Já si myslím, že čím méně tam těch nápisů, což vidíme potom na rekonstrukcích třeba takových, absolutně jako dokonalé a jednoduchá záležitost a okamžitě v té záplavě potom například
je, ten podnik prostě je extrémně vidět. Jo. Tady ten, já jsem vlastně nedořekl potom celý ten příběh s tím přesvědčováním, aby ta restaurace byla ještě vietnamštější, než, než jsme chtěli. Vlastně ten hned při otvíračce, ten první den, my jsme teda předtím dělali jako docela takovou, ale to děláme pro všechny, takovou docela masivní facebookovou brněnskou kampaň, prostě vlastně zadarmo všechno, ale vlastně dokumentovali jsme už vznik toho podniku, než byl otevřen, třeba 2 měsíce předtím, a postupně jsme ukazovali lidem, co tam bude, když se ustálilo logo, pověsilo se logo, jo, a tak dál, prostě ta grafika se postupně trevovala. Takže v momentě, kdy oni otevřeli, tak ten první den přišlo 500 lidí, druhý den přišlo 500 lidí, třetí den přišlo 500 lidí. Prostě bylo to, byla to jako totálně euforická vlastně záležitost, protože jsem zjistil, že ti rodiče do posledního momentu nevěřili, že tohle bude fungovat. Jo? Že to vlastně opravdu nikoho nezajímá a že jsme si to vymysleli. Takže, a ta restaurace funguje doteď úplně skvěle, což je, úplně, to je výborné. Že? A samozřejmě hned poté vzniklo asi 6 dalších vietnamských bister v centru, které už nějak byly navrženy a tak dále. Ale to je samozřejmě běžný. Je tady taková zajímavost, co jsem zapomněl říct. Tady ty dvě skleněné stěny kolem schodiště, to je vlastně, bych řekl, výsledek opravdu spolupráce Vietnamec Čech, protože já jsem tam žádné stěny nechtěl, čistě z praktických důvodů, aby lépe tady probíhal vzduch, aby to prostě trošku ventilovalo přirozeně, protože jak vidíte, tady je opravdu horko a ta otevřená kuchyň to hodně zaplní. Ale vlastně přesto totálně nejel vlak, protože v rámci nějaké pověrčivosti a kulturních zvyklostí nesmí být kolem schodiště jako díra, nesmí to být díra otevřená do schodiště, protože tudy uniká štěstí. Jo? Takže prostě to tam muselo být za každou cenu. Takže takový jako pár takových kompromisů nebo nějakých spojitých věcí mezi těmi dvěma kulturami tady je. Na stolech vidíte, že máme teda vypálené letokruhy a potom ta grafika vlastně celá pracuje tady s motivy z toho interiéru. Kdybyste se dívali třeba v Tungsramu na nápojové lístky, tak zjistíte, že často vlastně to, co je výsledek třeba kreslení mobiliáře nebo výkresy interiéru, se potom nějakým způsobem propisují do grafického designu toho podniku. Takže v Tungsramu máme na nápojacích právě jakoby nákresy těch proužků na stěnách a zjednodušené výkresy baru a řez baru a židle a tak dál. A potom se to používá vlastně jako vizuál toho podniku. Takže že ty věci vznikají vždycky zároveň, pro mě, v mém případě grafika i interiér jedou paralelně. Někdy je nejdřív vybraná židle, světlo a jeden obrázek, někdy je první logo, pohlednice, já nevím, výmalba, pak teprve se jakoby dodělává interiér, že vlastně se vzájemně ty věci ovlivňují a ty prezentace vlastně velice dlouho probíhají téměř jako abstraktně i pro toho klienta, že vlastně se shodujeme na jednotlivých elementech, v kterých se potom celý ten interiér a ta grafika toho podniku skládá, že nedostává takový ten klasický prostě okamžitě vizualizaci s perfektně nasvícenou 3D věci, na kterou on se upne a pak na ní trvá, samozřejmě ve výsledku vždycky bude zklamaný, tak já třeba vizualizace nedělám vůbec nikdy. Tak jakože vlastně pracujeme hodně s kolážemi a jednoduchými nákresy a na tom si vlastně odsouhlasujeme postupně ty jednotlivé prvky a určitým způsobem držím toho klienta často v lehké nejistotě, jak se ty věci všechny seskládají, prostě chce to jako takovou nějakou důvěru z jeho strany, ale já to dělám tak proto, abych vlastně do posledního momentu mohl ty jednotlivé prvky měnit, protože tím, jak se to postupně navrhuje, tak se může stát, že ta židle, kterou jsme měli vymyšlenou na začátek, už nebude vyhovovat potom v půlce a vlastně je nahrazena. Jo? A k tomu ta vizualizace by rozhodně nepomohla, tady v tom případě. A naraz tyhle všechny věci vznikly v zápětí po té, co se to go otevřelo. Já neříkám, že to iniciovalo, ale myslím si, že to tak nějak postupně se na sebe navazuje. Takže jako ten dobrý příklad někde, myslím, že o tom mluvila hodně Veronika, že v rámci toho vizuálního smogu dobrý příklad na té ulici potom inspiruje ty ostatní, a protože oni naraz vidí, že to opravdu může fungovat. Že tady ten dům akademie například po té rekonstrukci Tomáše Rusina Ivana Vali vidíte, že ty výklady jsou absolutně nádherné. A ty jednotlivé podniky, co tam jsou, mají minimální značení a myslím si, že to inspiruje potom další a říkají, aha, já vlastně, když prodávám brýle, tak stačí napsat brýle, nemusím mít ještě 6 fotek brýlí na skleněných oknech, že naopak ukázat, co je vevnitř. A to si myslím, že opravdu je důležité dělat a zabývat se tím pro to město. Tady trochu navážeme na takovou tu historickou hodnotu prostoru samotného.
kdy kavárna Morgal tady předtím byla kavárna pod obrazy, která je teďka umístěna na zelném trhu. Tady probíhala kompletní rekonstrukce s tím, že po dlouhých letech se odhalovala v klenbě toho prostoru barokní freska. Všimnete si, že potom to se skládá ze dvou místností, ty fresky jsou různé, jedna je jenom taková dekorativní a jedna je figurativní, prostě větší výmalba. Protože tyto dva prostory původně, my se nacházíme vlastně v barokním klášteře, že? A tyto dva prostory navazovaly na kostel svatého Tomáše a byla to první a druhá sakristie, kde se chystal kněz před obřadem a tady takovým malým průchodem procházeli do kostela. Oproti té předchozí kavárně jsme se teda rozhodli, že otočíme celou orientaci toho prostoru zpátky, tak jak původně byla, protože tam na té stěně se nacházel oltář a pak, kde se pomodlili předtím, než potom šli do chrámu samotného. Takže je to taková drobnost, ale jakoby otočili jsme celý ten prostor do takového toho jeho správného směru. S tím samozřejmě, že na ty dva prostory hlavní navazuje ještě potom chodba, která se využívá a zároveň ten venek, který je velký a v Brně velmi neobvyklý, se mít možnost sedět v takhle velkém uzavřeném prostoru, který je, díky bohu není opravený, není vymalovaný, to znamená, má to takový jako lehce romantický sicilský vzhled, což se zlikviduje v momentě, kdy se to vymaluje na růžovo, nebo co se stane, až seženou na to peníze. Všimněte si potom teda, že v interiéru tam jsme se chovali velmi decentně vůči tomu prostoru, protože ta freska, kterou tam uvidíte, je sice extrémně poničená, nicméně je samozřejmě hodnotná historicky. Tady ta budova byla v období totality používaná jako muzeum dělnického hnutí, což znamenalo, že se tady vymlátili všechny původní materiály na podlahách, především tady bývaly jako mnohem kvalitnější mramorové podlahy. Teď je to takový jako levný mramor, který jsme dokonce chtěli odstranit, ale památkáři teď už chrání i věc, která je ze 70. let, takže my jsme tam původně chtěli dát úplně novou podlahu, třeba litou v nějaké barevnosti, ale památkáři jako chtěli bránit tady ty 70. leta, které tam teď vidíme, i když je to jako nekvalitní materiál. Ta freska, zjistíte, že je totálně poničená, protože v období komunismu nikdo neměl úplně problém tady prohnat trubky, vodovodní, odpady a tak dál hlavami svědců v té výmalbě, takže je to jakási ruina. Ve velmi složité komunikaci s památkáři bylo potom zastaveno už to další odhalování a vlastně po několika měsíční práci památkáři víceméně nám chtěli říct, že tady žádná kavárna být nemůže, což jako byl neuvěřitelně dlouhý, složitý proces, protože měli dojem, že se bude dál ničit, ale když ji uvidíte, tak zjistíte, že tam opravdu je zachráněno velmi málo a dál to jakoby už nepůjde. Celý ten interiér je tedy jako co nejméně invazivním způsobem instalovaný do toho prostoru, aby jsme pokud možno neponičili nic dalšího. Všimněte si například, světla jsou zavěšena na samostatných konstrukcích, které sedí na římsách, aby jsme dál už nesekali do stropu žádné instalace. Ta světla sama jsou takový chmelový květ nebo taková jakási variace na perlu od slova baroku, které znamená, že nějaká nepravidelná perla, tak tady z toho jsme vyšli aspoň v té tvarovosti, v té barevnosti. Ta barevnost je taková ta blankitně modrá, růžová, prostě barvy, které si spojujeme s tímto obdobím a které nacházíme i ve fresce nahoře. Tady na tom interiéru jsem spolupracoval s Vendolou Chalánkovou, která vytvořila pro ten prostor 15 autorských židlí podle nějaké základní instrukce, kdy jsme vlastně si řekli, že bude jednak citovat části té barokní výmalby z té menší místnosti na té židli, ale zároveň vlastně takovou tu destrukci, která tady proběhla, takže ty židle každá jsou jiná a trošku působí některé, jakože že byly na stavbě při její tvorbě a že se tam prostě cákali malíři a tak dál, ale zároveň jsou tam jakési jako citace z toho interiéru. Pak v grafice toho podniku se pracuje s nápisem Morgal, Moravská galerie, zkrácenina, a s variací na písmeno M. Je tady ještě takový jako jednoduchý jenom posun mezi těmi dvěmi místnostmi. Tady máme zavěšená ty světla vyskládaná jedním směrem, v druhé místnosti jsou ty barvy otočeny, že to má to trošku jinou světelnou atmosféru, tam, kde je otevřená kuchyně. A tady jsme vlastně tak trochu se odkázali k tomu původnímu oltáři, který jsme nahradili barem.
ale i ta výmalba na té stěně vlastně je v té barevnosti, která tady původně byla, nebo s kterou se pracovala, je tam obrovské množství zlatých teček, které postupně mizí směrem k té výmalbě, která by tady měla být dominantním prvkem. A ten interiér vlastně by neměl příliš konkurovat, protože je jako v celkem relativně nenápadných barvách a tak dál. Tak, kavárna Atlas tady se nachází v domě, který má velice špatnou pověst v Brně, protože to bývalo dřív sídlo, myslím, sídlo krajské komunistické strany nebo něco takového, bylo to tak jako obávaný dům, ale jako architektura sama o sobě si myslím, že je to úžasný barák, který stavěl architekt Spurný, který byl studentem Bohuslava Fuchse. A je to, myslím, na tom vidět. Je to takový, má to takový korbisierovský momenty, včetně té střechy, pásových oken a tady těch zaoblených schodišť. Pak tady byla nějakou dobu zdravotní škola a v tomhle prostoru dole se vystřídalo rychle po sobě, myslím, tři různé kavárny. Každá vydržela tak rok, rok a půl maximálně a vlastně zásadním způsobem tam nikdo nechodil nikdy. Takže tady byla taková velká výzva. Zároveň tady se děje dost kulturních akcí, že tady bývají festivaly, tady mývají svoje promítání a zároveň jsou tady různé trhy a tak dál, takže ta kavárna tady má nějaký smysl, ale v principu ten prostor sám je jenom chodba, vlastně, kterou se prochází, což je jakoby velmi náročné, si myslím, na nějaké oživení. Takže tady jsme zvolili takový způsob, jako totálně to něčím rozbít, ten chlad toho prostoru, protože tam je všechno obloženo mramorem a je to takové jako chladné. A já jsem měl už dlouho vymyšlený ten název Atlas na kavárnu, tak jako v archivu, a protože majitel, stejný majitel jak Café Tungsram Pilát, neměli v té době nějaký konkrétní plán, tak vlastně použili jsme tady ten název Atlas. Mně se jednak líbilo to slovo samo, ale zároveň to, co to sebou nese, vlastně ten celý vizuální materiál, který z toho můžeme načerpat pro ten interiér. Tady se to projevilo v takové dlouhé 13 metrů dlouhé tapetě, která je složena z 300 různých obrázků ze starých atlasů, ale zároveň různé věci, které jsou třeba důležité pro toho majitele nebo pro mě, jsou tam jako zakodované takové různé drobnosti. A uvidíte, že ta tapeta vlastně totálně jakoby určí ten prostor, pak je zopakovaná ještě na těch roletách zevnitř. A to slovo Atlas se taky propsalo do stolků, které jsou na míru zase dělané a každý stolek má uprostřed jednu vitrínku, ve které je něco vystavené. Tam ten plán byl, že vlastně budeme to postupně měnit, nebo že to může fungovat jako taková malá galerie, ale jsou tam různé fosílie, hudební nástroje, kameny, květiny a tak dál. A tam můžeme se jenom podívat, všimněte si těch světel, ty jsou pomalovány ručně, dělala to stejná firma, Malujeme jinak, se jmenují, co malovali v Pilátovi, extrémně šikovní a vždycky dostali dva obrázky a nakreslili je na to světlo. Tam jenom můžeme jenom nahlédnout a pak už půjdeme jenom do Bystra Franc, takže kdybyste měli potom nějaký dotaz, tak možná tady bude vhodné místo, tam bude hluk ve Franci. Tím, že ten dům samozřejmě dál funguje v nějakém režimu, tak si nemůžeme dovolit tady úplně takovou rekonstrukci, jak bychom si přáli. Například ty podhledy prostě nebylo možné odstranit, jo? Že jsou takové určité limity, tento dům prostě nám to neumožňuje, ale samozřejmě by to bylo skvělý, ten původní nápad byl, nebo jednali jsme o tom, že by se ty podhledy vycvakaly a tady samozřejmě by se nám zvedl prostor asi o půl metru a že by vlastně tady vznikl nějaký kontrast mezi tou jemnou tapetou obrázkovou a nějakým holým betonem s vedenou konstrukcí. To byl ten původní plán. My se dneska nejdeme dívat do artu, třeba do kina art, kde jsme dělali interiér, ale tam je vlastně podobný problém. Ale teďka při té rekonstrukci velké, tak se konečně po 8 letech podaří ten podhled vlastně odstranit. Doufám teda, že tam někdo nedá sádrokarton, ale v téhle fázi je to, že vlastně to dokážeme po 8 letech. Tady těžko říct. Tak a teďka... Našel tam pár cilindru? Ano. Vyhrála jsi. Ono se to opakuje, samozřejmě ta tapeta je jenom jedna a z ní jsou potom dělané ty paravany na oknech i tady ten skládací paravan. Tady se to potom celý ten atlasový svět se propisuje potom i samozřejmě do veškeré grafiky, že máme udělaný tady ten jednoduchý systém, neustále dotiskujeme nové, vždycky když dojdou, tak se dotisknou nová zvířátka na pohlednicích a tak, byly opravdu jako vysvětlené vždycky, co které to zvířátko je, byl k tomu krátký text, prostě a celá ta grafika vychází trošku z nějakého vizuálu jako atlasu nebo popisek v atlasech, než tam jsou jako různí ptáci a taky čečetky a tak, jo.
Jo, ty jsi šikovná. To rozdáme. Ty si zasloužíš. A kdo chce, tak si ještě vem test. Tak, tady Bistro Franz, to vzniklo v roce 2010, jsme to navrhovali. To je, myslím, čtvrtý podnik, co jsem v Brně navrhoval. Tady byl ten, jak jste si všimli, ten dům je secesní, vrcholný secesní dům od France Pavlu, architekta velice významného brněnského z přelomu 19. a 20. století, který byl, nevím, jestli ho znáte, ale jako velice významná figura, jednak postavil Tivoli a celou tu část vlastně kolem náměstí Tivoli, konečného náměstí teda, a pak jako velkou část těch obytných ulic dolů, takže například Jiráskovu ulici, asi horních 30% té ulice postavil on. Byl to velice zajímavý systém, jednak ty domy navrhoval, ale zároveň byl stavitelem těch domů, takže měl obří stavební společnost a zároveň všechny ty domy vlastnil, takže je potom pronajímal a neuvěřitelně úspěšný podnikatel, který samozřejmě byl potom a jeho rodina potom kompletně okradená samozřejmě při komunistickém půči. Ten architekt je jako z velké části, jsem zjistil, když jsem ten dům zkoumal, jako zapomenutý, plno lidí o něm vůbec nevědělo, což je zajímavé, protože opravdu je to velice významná figura, nebo ovlivnil podobu města velmi. Takže tady byla velká touha ho nějakým způsobem připomenout a nějakým způsobem pracovat s jeho odkazem. Takže jsme udělali jako velký výzkum, aby jsme zjistili, co tady dřív bylo v tomto prostoru. Toto jsme teda zjistili, že tady byla restaurace, ale neexistovaly žádné, byla jenom jedna jediná fotografie, taková neúplně jasná. K tomu se ještě potom vrátím, ale vlastně, když jsme nad tím přemýšleli dál, tak kromě fasády, která samozřejmě původní a teďka nedávno opravená, tak jediné, co je tady původní, jsou ty hrubé omítky z té doby. Takže my jsme vlastně sem přišli, tady ten interiér byl kompletně obložený takovým tím tmavě hnědým dřevem, prostě levná dlažba, levná světla, plno všelijakých plastů, polepů, prostě byla to nějaká pivnice. Takže zase vlastně kompletní odstranění, prostě několik vleček z adrokartonu pryč a tak dále. A vlastně jsme oškrabali ten celý interiér na původní hrubou omítku, z čeho nám vylezla tady ta barva, ta žluto-zelenkavá barva, a ta vlastně posloužila jako takový úplně prvotní moment inspirace. My jsme si říkali, že to jako tak archeologicky odhalíme, to, co tady vlastně kdysi bylo, ale už to jako samozřejmě nenavazuje nějaký interiér restaurace nebo tak. Ale ta barevnost potom jsme ji použili v grafice a zároveň tady v tom pandomu, tady ten materiál se jmenuje pandomo, je na podlaze i na stěnách, stěrka, ručně roztíraná stěrka, kterou probarvujeme. A samozřejmě tu restauraci, já jsem přesvědčil majitele, aby jsme ji nazvali Franz po Franci Pavlu, protože původní název, nebo neměl vymyšlený název, a mně přišlo, že v tom domě jakoby se mu mohl tím vzdát nějaký hold. Ta zbylá barevnost toho podniku vychází z fasády, kterou tam máme, takže když se podíváte na římsu nahoře, tak je tam používaná tady ta výrazná žlutá, červená. Jediná barva, kterou jsme tady nepoužili, je ta zelená, kterou tam taky najdeme. Veškerý interiér je tedy navržený na míru, kromě židlí od firmy Ton. Tady jsou jakoby dvě takové místnosti, že je tady jednoduchý jenom trik otočení barevnosti. Tady máme červené židle a dubové stoly. Vzadu máme dubové židle a červené stoly. Je to taková jenom jako takový drobný trik, ale jinak se pracuje pořád s těmi stejnými prvky. Co se značení toho podniku týče, tak to je vlastně, tady bych řekl, že to tak jako nejextrémnější, protože ten nápis je vlastně na té fasádě třikrát. To je jakýsi výsledek taky diskuze samozřejmě s majitelem, který si se mu zdálo pořád, že to nebude vidět, ten podnik, takže jsme to jakoby trošku přeznačili. Ale to, co funguje ve výsledku, a to nebyl tak úplně plán, ale jakoby zafungovalo to skvěle, jako největší reklama pro ten podnik je tenhle bar, protože i když je tady zavřeno, tak ten bar celou noc svítí a funguje jako úplně skvělý poutač, protože ať jedete kolem autem, tramvají, nebo jenom jdete kolem, tak to rozhodně vidíte. A že jako opravdu si myslím, že kolikrát není nutný ten podnik značit zvenku, protože ten interiér sám, pokud nezalepíte okna, si jakoby může se sám dělat reklamu, že je tam nějaký takový prvek. Co jinak? Je to vlastně ten slovo bistro možná je zajímavá diskuze, protože v té době, když jsme tady toto navrhovali, tak to slovo bistro bylo předmětem velkého boje, protože jsem chtěl, aby se to jmenovalo Bistro Franz. Ti majitelé, jak popisovali plán,
toho, co se tady bude vařit a jakým způsobem bude ten podnik fungovat, tak mi to připomnělo právě jako ta malá francouzská nebo italská bistra z jednoduchá jídla z kvalitních surovin, nic složitého, není to luxusní restaurace, ale to slovo bistro prostě pro ně mělo nádech něčeho jako bufet, že samozřejmě, protože dřív to tak prostě se to používalo a báli se toho, že vlastně to zhodí ten podnik na nějakou úroveň, kterou nechtějí, nakonec se mi nějak podařilo přesvědčit a vlastně ve výsledku tento slovo potom jako během dalších let se totálně tady rozjelo a vznikly další bystra a bystra solo, už se toho nikdo nebojí, ale jako mně to přišlo jako takové rehabilitace toho slova, řekněme, jo? Že to samo o sobě není samozřejmě negativní, ale lidi se to spojovali s nějakou dobou, která to jako poničila ten význam. No a pak je tady ten výrazný nápis, samozřejmě, který se pak opakuje i v grafice a vlastně je to takový náš vzorník barev, které v tom interiéru používáme. Světla zase, aby jsme už dál nesekali do toho stropu další čáry, tak je vlastně zavěšena takové samostatné konstrukci, podobně jako v Morgalu. A to je všechno asi. A někdo nějaké dotazy? Kdyby jo, tak prosím. Jestli ne, tak můžeme jít. Prosím? Ne, to je ne, světlo ne. Tyhle jsem našli. No, tady ty žluté jsou vlastně oranžové, takže ty jsme nechali přestříkat. Na fotce, na webovce vypadaly přesně jak ta žlutá, co jsme chtěli, ale přijeli a byly to pomeranče. Tak fajn, takže já vám moc děkuji. Já bych se teda zeptala, nevím, jestli jsi to říkal, jak jsi vlastně dostal k grafice, protože ty jsi původně architekt. Jo. Já jsem se tím zabýval už ve škole, jakoby tak nějak mimo děk, nebo celý život možná, jakože jsem si vždycky dělal nějaký grafický návrhy, ale trošku jsem byl jakoby naivní, nebo úplně jsem si nepředstavoval na střední, že bych mohl jít studovat něco jako grafický design, a tak jakože trochu mi šla matika, trochu jsem kreslil, říkal si, půjdu na architekturu, ale jakoby ta grafika mě vždycky hrozně zajímala, samozřejmě pro tu práci architekta, nebo konkrétně u nás ve škole, což bylo v Liberci na Fakultě umění a architektury, ta grafika nebo to výtvarno bylo hrozně důležitý, byla důležitá součást toho vzdělání, že my jsme vlastně měli výtvarný i architektonický ateliér na úplně stejné úrovni důležitosti, takže jako on to zní jako totální protimluv a určitým způsobem to je protimluv být výborný umělec a být výborný architekt, ten nejde dohromady, jako jsou to dvě různé nátury, ale zase na druhou stranu nás to tak jako drželo trošku v nějaké aktivitě a často jsme pracovali vlastně s něčím, co by byl grafický design, akorát tak nikdo nenazval. A já jsem potom ještě studoval v Amsterdamu, jako než jsem tam šel na stáž do školy na Rietveld Akademii, která byla něco jako UMPROMu u nás, ale jenom čtyřleté studium a tam jsem to sice byl ateliér architektonického designu, ale dovolili vám jakýmkoliv způsobem pracovat v prostoru. Jo? A já jsem tam hodně pracoval s textem a s grafikou a vlastně snažil se to nějakým způsobem převádět do 3D prostor. Já jsem diplomku dělal jako knihu, která byla jako taková trojrozměrná kniha. Vlastně. Takže mě to vždycky tak nějak pronásledovalo. A potom po škole jsem chtěl okamžitě začít pracovat sám. A ta grafika byla taková ta jednoduchá, nebo ta věc, kterou jsem si dovedl představit, že budu dělat. A já jsem vždycky hodně znal lidi z divadla, z takových jako kulturních organizací. A takže jsem dostával ty nabídky, jakoby to dělat. Takže občas jsem dělal plakát pro divadla a tak dál. A pak jsem se rozhodl, že vlastně se tím budu živit, že budu dělat jenom tohle, že se postupně jakoby doučím ten obor, který jsem nikdy pořádně nestudoval, než se ozval ten Čestmír, že chce navrhnout kavárnu Tungsram a vlastně celé se to, jsem se jak kdyby vrátil k tomu oboru. A pak jsem zjistil, že to můžu promíchat jiným způsobem, takže můžu navrhovat i tu grafiku, i interiéry zároveň a tam vlastně se ty dva moje zájmy potkají. Jo. Díky za dotaz.